NBA. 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 Jsme mohli zase zasalutovat. Je trénink? Trénink. Tak jsme se opět sešli. Yes, sir. No, sir. Jestli nebudeš mít po těch fazolích nějaký sir. Máme nového člena týmu. Poplach. Mr. Heavy. Mr. Heavy. Heavy, sice trošku pohublej. Takže, teď, ale... takže Gage má kuš, kuši, a Poplach má AKčko, jo? Yes. Super. Tak, tak kam jdem? Gage naviguje. Já naviguju, já jsem navigátor. Takže já navigovat nemůžu, když jsem se vrátil po 10 minutách na stejné místo. V kruhu. To je já bych to zkusil. Tady do Zelenogorsku. Zelenogorsk. Zkusíme postavit stan, hele, na rovině. Držte si rozestupy. Držte si klobouky. Co ten zombák tam ten? Nevidím. Tady přijem na rovinu, zkusím ten stan, jo? Mě zajímalo, jestli jde složit. Já, jak jsem předtím narazil na ten stan, tak jsem tam prostě... Tam byly nějaký 4 možnosti, ale... Nevidím. Zkusím tady. Stanujem. Ne, počkej. Rovný místo. Tak ještě jinde. Tak tady, hele, tady je krásný výhled. Taky ne. Jsem tady, jo. Jak že to nejde? A co to tam něco hlásí? Rovina, že není. Že není rovina, aha. To jsem myslel, že právě výhoda stanu je, že ho můžeš postavit všude. Tenhle asi ne. Počkej, tady je speciální. Tady se mi to nelíbí moc teda. Ty pastviny. Že bys ho musel postavit na silnici, na asfaltce? Třeba. Ne, to je blbost, já jsem na ten stan narazil, ten byl v lese normálně. Mně to tam prostě píše. Tady no, je to tam, nemůžeš. Area must be flat and free of other objects. Aha. A není to... A nebo... Močky, možná musíme najít kolíky, ne? Třeba ty stanu. Tyjo, to už by byl masakr, tyjo. Nebo lanka, tyjo, taky. Lanka, ty krás. Zkus to tady třeba. Zkusím to tady. Nic. Tak tady, hele, tady. Tak třeba tam nesmí být ani tráva nebo něco, já nevím. Musí být jako... To je hodně. Nemáš sekačku? To jsem nenašel zatím sekačku. Ale tak se běhneme tam někam. A ještě tady to otevřenou bláze. Já bych vám ukázal, jak zakušuju. Kam se dneska podíváme? Tak to nevím. Jsme tady v pustině, v divočině. Já to zkontroluju. No, bude to ještě chvilku, než někam dojdem. Ale tamhle je vpravo vysílač, viď? Co to je? No jo, počkej, to je ještě. Ten je ale veliký. Tam bys nebyl. No, jdem tam. Tomu? Jdem tam. A co to bude za vysílač? To je vůbec není. Jo, Green Mountain. Green Mountain. Tam jsou auta, ale tam budou nějaký. Jdem tam. Ty blá, tam nás vyrasí, hele. Tam nás vyrasí. A nebo je tam při špendlím kuší někde. Nic, máme AKčko sebou, to je dobrý. Jsme přeparová jednotka, ale vůbec se s tím nepáráme. Už se napít. Přeparová... reálně. Přeparová jednotka. Zabalíme, všechny dostanu.
Škoda, že tam není. Tam bacha, bacha, tady jde jednička. Rozlídnout se vpravo, vlevo, vlevo, vpravo teda. Nepočkej. Můžu se vyklonit za tebou? Budu lívovat. Neblbněte na silnici. Počkej, já jsem to mohl na ty asfalce, jsem mohl zkusit rozbalit ten stan. To by byla prdel, ty holná. No počkej, stanu na té jedničce. Taková kuriozitka. Kuriozka. Ale tak oni ty stany jdou zničit, ne? Že můžeš, můžeš třeba přijet s autem. Taky ne. Tak. To je prostě nějaký blbej stan. Půjčím jeho. Ne, nepůjčím. Třeba to akorát neumíš. To je. Nemáš to na XP-ní. Se napiš. Není tam návod z českej kvůli třeba? Není, to je zlý. To je zlý. Reklama trošku. Dneska jsem tam koupil to čerpadlo ponorný. Bylo jo. Poslední. U babičky na Vltavě. Fakt, poslední jo. Kus tam byl. Čekal na mě. A jo, to jsou takový ty vrácen, kdy se hned rozpadnou. Ne, krásně zabalený, neporušený. Ale zase třeba ty motorový pily, jak tam byly rozhrabaný, to je. Tady v Daisy asi čerpadlo nejde, ne? Ta motorová pila by tu mohla být, víc. Jakože by to bylo hororový, jo, nějak, kdyby chodil nějaký blázen s motorovou pilou. Jako v důmu, jo? Jo. Jo. Tak počkej, kde je ten ještět? Počkej, tak to jsme teď ale na mapě na Battlefieldu, ne? Počkej, jak se jmenuje ta mapa? Caspian Border. Caspianská hranice. Když jsme první, co hrajou Caspian Border v DayZ. Kdyby se to dalo zničit. Ochrana divočáky, jo. Jsou tu divočáci? Jo, a útočí. Fakt? No. Kecáš ty. Fakt útočí? No vlastně. Kecá, nevěř mi. Dostal jsem ho minule, 4 stejky z něho byly. Sky. No, ale škoda ty sirky, my, že bysme. Tak dáme syrový, tady by šlo s syrový a že by si chytnul nějakou tohle ta sedmičku. Ta sedmičku. Ty kao, takovej ten. Ale bacha, jo, berte to opatrně, tady opravdu budu nějaký. Tak jo, tak se rozmístíme, já jdu víc doleva. Tak počkej, já budu střed teda. Já budu střed, on zavé vpravo, Michal vlevo. A já vám na to seru, já zdrhám. Ale šíp byl za to. Ty jdeš chargem, jo? A počkej, už je tady, koukni, už jsme tady. Jo, kdo tam je? Vysílač. Plazíme. Já se bojím. Můžu jít k vám? Ne. Tak já se taky plazím. Radši jo, kdyby tady někdo. Já mám ještě tak daleko hledat, já to můžu očíhnout. Tyjo, ten je ale exkluzivní teda. To je hezký, viď? Myslíš, že nahoře bude sniper? Nikoho tam nevidím. Spíš tady něco bude. Nikoho tam nevidím. Jo, je tu něco. Nějaká chajda. Zombici, jo? Ne, chajda. Musím si domluvit únikovou trasu. A u tebe jako vlevo? Prostřed. Vlevo, no, ale to je... Ne, to je zeď. Je to oplocený. Je. To je moc hezký vysíláč, ale... Oplocený tady žádný vchod, ne tu díra v plotu tady zleva. Tak jestli tam jde vlézt tou dírou normálně, se tam... Mouchy. Dá se tam vlézt tou dírou. To je nějaký střežen. Jo, dá? Tam u tebe je díra, ale někde. Ne, nedá. Kde jste? Tam jsem od tebe nalevo.
Nedá se tam vlézt tou dírou. Trošku kazím záběr. Jsem tu v křovisku. Tak já to obíhám. Vleva, jo? Vy tak to vemte zprava. Počkej. No už jo, zabijou nás, ne? Jo, přesně, jdem všichni společně. Ale nikdo tu není teda, podle mě. Ale... ten stan mi za boha jako nejde. Dobrý. Co to je? Jsem se kolo. Je tady ten slouk, viď? Hele, jsem, poběh jsem to zleva. Zleva. Tady jsou tu na zemi mrtvoly tři a tamhle vzadu skáčou jeden, dva, tři zombáci. Brána je zavřená. Čtyři zombáci, pět zombáků. A divoký prase, ty vole. Prase? Jo. Před vchodem stojí. Pacha na prase, točí. Tak jsi měl pravdu. Jsem jeden za tebou, jo? Ne, padni. Kde jsi? To je špatný, to je špatný. Já jsem to celý jsem to obešel. Ale tak počkej, jen za tebou, jo? To je špatný. Jako se nedostane, musíš? Já dobře upozněn tohle. No, budeš muset trošičku zakušovat. Zakušuju. Pacha, jo? Vlevo je. Vlevo jde teďkon zombák přímo. Lehni. Zalehávám. Musíš ho sejmout. Na jednu ránu. Plazím a ještě jsem kousek. Vlevo kde? Jo tamhle. Teď jde ke mně, teď jde ke mně, ty vole. Sejmi ho. Sakra, tam byla ta... Sejmi ho! Dalej! Jo, dobře, ty ve zrovna, když se rozbíhal. Ty ve tři šípy z hlavy mu čuhaj. No já jsem trefil jeden tam do tý bezdy. Ne, hele, zombák, ty vole. Zachraň mě. Trefil jsem ho, ty, co běhu. O štěstí. Jsem dobrý spíš teda, jsem chtěl říct. Vystřílíš? No to prase. Neblbni. Ty jsi nenažíranej téhle. Slyším hučení. Já už mám jenom jeden číp, ale pak jsem bezbraný. Tady budou zombáci za tím plotem hned. Počkej, já to zkusím. Nemáte šípy? Bacha, otevřel jsem ránu, jo, z dálky, tyvo, nevím, jak se to podařilo. Dozadu. Vem kalacha, já nemám. Dozadu. No, možná si dobrá neměl. Dobře. Jo. Ty vole. Už tak drháme. Seru na to. Drháme. Ne, mně se to tady líbí. Ty vole, mně se to seklo, vole. Jak seklo? Nemůžu, ty vole! Pojď. Já nemám zbraní, musíte mě chránit. To je přestřelka jak zbraní. Ale... nemám zbraní. Dobrý, jsi je po nich. Dobrý. Ještě jeden honí, vole, zmrt policejtský. Jak to, že by drží tři rány třeba, to nechápu. Jsi do hlavy. Ale já ho vedu nahoru, bo, protože... Bacha! Bacha, do tebou. To je popravička. Ten nevydrží dost, co? No. Já už nemám náboje, ty si děláš prdel. Já taky ne. Tak asi jdem dovnitř, ne? Aby jsme něco našli. Ne, bacha, jo, musím ho dostat. Počkej, až se zastaví, já si mu brokárnou. A my další.
Ten divočák, to je úplně maxi divočák. Nemám šípenice, jo. Ty krásy. No bacha, je tam další. To, mrtvej. Pardon, pardon. To je, já jsem se trefil, to není možný, jo. Tak pojď se pojď na tu jeho mrtvolu, jako. Ten není mrtvej, ten je úplně... Ne, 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 mrtvej. Tak doufám, že něco najde vevnitř. Já mám potřebu zbráně, jako, já nemám nic. Já tu můžu co? Já mám náboje do AKáčka. Ale já tu kuši zahodím a beru sekiru. Jste tam našli náboje do AKáčka. To je to dobrý. Jdu na prase, jo. Jdi na něj, já mám nůž, když tak. Počkej, sekira je vysekaná. Ne, dobrý. Zombík, zombík, bach. Kde? Já jo? Musím sekiru. Jde po tobě. Ne. Jde po tobě. Beru sekiru, sekiru. Dobrý. Jde dovnitř asi ne. Tady tu kuši ty jsi zahodil, jo? Hm. Já vás slyším. Ne, slyšíte mě? Jo, ale podu. No. Mě to tady... Co? Jo, ale... Hlásí mi to ztrátu připojení u tebe. Mě to hlásí... Daisy, jo. Mě ne. Píše po dobu 20, 30, nepřišly žádné zprávy. Mě to asi vypadlo. Vyhrajete, jo? Bacha. Jo, jo. Slyšel jsem zombáka, zombáka jsem slyšel. Jo, tamhle jdou, ty vole, další tři, ty vole, ty, tak čtyři, vole. Tak jdem pryč, vole. Jdem pryč. Jedině, že bych tou brokárnou je zkusil porazit. Co? Můžu zkusit. Jeňo, seš tu? No jsem, ale... Farma mi vypadla asi. Ale? Nevím proč. Připojení, jestli to bylo přerušeno. Hele, já je zkusím pokosit, vole. Vole! To byla chyba. To se mi nepovedlo. A teď zkusím nějak napojit, jestli to bude. Jsi někde? Já jsem vevnitř. Jednou musím dostat, kde je? Já jsem ve vysílači. Hobby. Vezmu někam nahoru.
Žádný zombáci už tam nejsou, jo? Nevypadá to. Jsem zvědavý, kde se objevím teď. Tak. Jsem na prvním ochozu. Jsem za tebou. Nahoře, musíš si otevřít dveře. Já jsem je zavřel. Jo. Jo. To nic není, ale no. Pěkný výhled akorát. To nic není? Dejte fotku. Proč tady nejsou žádný? Proč je to zavřený všechno? Do mě se nedostaneš do těch baráků? Mm-mm. To je škoda, tyjo, to jsem si říkal, že by něco mohlo být. Prd. Tam něco bude kolem, ale tam jsou auta kreslen, všechno. Že stejně nemáš náhradní díly. No jo, tak bude tam něco k tomu, ne? Není. Čupič ani čup. To je pěkná kopice s mrtvolama. Ty vole, já jsem vypad. Ten server. Já vypadnu za chvíli. Ten server bude nějak blbnout. Tak nic no. No má, jsem se lagnul brutálně. Po dobu 10-30 vteřin nepřišly žádné zprávy. To se mi stalo přesně předtím. Tak je šluz. Tak vypínám nahrávání.